Ale jděte, kapitáne, když jste tak formální. Máte pravdu, necháme bonton stranou, že? Myslím, že si vás budu muset vzít všechny na povel. Jak prosím, na povel? No po vojensku. Všichni na můj povel uchopit vidličky do ruky, teď. Vidličky zasunout pod houby, teď. Vidličky nahoru, směr ústa, teď. Uchopení sousta a provedení polknutí, teď. No, to se mi líbí. Tak, a teď už všichni jenom na raz, dva, tři. Tak, provedeme raz, provedeme dva, provedeme tři. Co se tam hledáte, kostohryz? Raz, dva, tři. Nezdržujte, ostatní, kostohryzová.